Vítáme vás u natáčení nového videa, kde vám předvedeme, jak si doma vyrobíme lapačnu. K tomu potřebovat kroužek, vlnu, potom hačkovací přízy, sněhurku nebo perlovku. Taky potřebujeme jeden kolíček, abychom si to připevnili. Pak si dáme k tomu korálky a peříčka v barvě, jakou budeme zrovna potřebovat. Tak vezmeme si tu vlnu, teď si uděláme malé očko, přivážeme si to ke kolečku, a pomalu budeme omotávat kolem kolečka. Pěkně vedle sebe. Teď máme kolečko celé omotané dokola. Tak, to kolečko teď celé omotáme. Těsně vedle sebe. Tak, když to máme omotané celé, tak to zavážeme. Děláme 2 uzlíky. Střihnu. Stáhneme. A teď tam navlečeme ozdobné korálky. Pomůžeme si jehlou. Tak to máme zauzlované. Teď si vezmeme přízy, perlovku nebo sněhurku. Si vezmeme bílou, protože se nám k tomu hodí. Tady si to zavážu. Stáhnu. 2 uzlíky. Pomalu budu dělat tu pavučinu. Omotám kolem kolečka. Tak si to přizpůsobím. Přidržím. Pořád to musím mít napnuté. Tady poslední kolem kolečka. Tady máme tu šňůrku. Přitáhneme. Tady si to svážeme. Ať nám ta šňůrka neutíká.
si odmotám asi tak přibližně, kolik budu potřebovat na celou tu pavučinu. Ustřihnu. Můžu si navléct jehlu. Pomalu zase budu provlékat kolem a přitáhnu do každého toho očka, protáhnu a udělám takový uzlík. Tak, teď máme nachystané 5 korálků, na takové malé kolečko dávám jenom 5, na větší kolečko dávám 7. Dávám každou barvu jinou, která se hodí k té barvě, tak jsem si vybrala tak, že tam dám první. Jak mám nachystanou tu pavučinku, postupně tam budu přidávat korálky. Do dalšího okýnka. Teď tam dáme další zelenou. Tak, nastříháme si takové 3 šňůrky, dáme si na půl. Tady si na kolečko zjistíme, kde je polovička. Do polovičky roztočíme očko, protáhneme, pevníme, zkoušíme, jestli je to střed. Tak. Zavážeme a můžeme navlékat korálky, které si zvolíme. Si na to vezmeme jehlu. Navlékáme. Tak, teď si uděláme druhou šňůrku, navlékneme korálky, přivážeme. Teď si na poslední korálky, do posledních korálků zasuneme peříčka. Tak. Tady si můžeme dát na ozdobu taky peříčko do té říšky, do té pavučinky, a kdo bude chtít, tak si tam může přidělat motýlka. Tak, lapač snů by byl hotov.